Zdravím všechny, tady Králík CZ a toto je druhé pokračování mého let's playe na hru GTA San Andreas. V minulém díle jsme se seznámili s okolím, teda s hlavním územím tímhle. A udělali jsme pár úkolů, naučili jsme se sprejovat, speciálně styl sprejování Lešet 8. Dobili jsme pár, sejmuli jsme do dealera a takové věci. Teďka mám další úkol a máme jít sem. Máme úkol, misi drive through. Přeskočíme, nechci se dívat. Ano, a v této misi bychom měli, musím se slabit, počkejte. Tak ano, takhle. V této misi bychom měla být honíčka. Nevím, něco takovýho. Tak jsem si nikdy nedával. Já jsem si nedával žádný mise. Takže už tam budem. Já blbý, tak. A je to tady, a teďka jsem se nevypl FPSka. Ano, a teď jdeme. Střílej. To si dělají srandu. To je trapný. Když ty balasové jdou do svých aut, to je taky postižený. U nás ještě policajti k tomu. K tomu všemu ještě, jo. Sakra! Musíme jet, rychle, zrychli. Jedem, střílejte. Rozstřílejte jim ty auta na sračku. A je po nich. Policajté. Bože! Proč jsem na tu motorku musel nasedat? To není normální, proč? Tak musím počkat než... Bože, to je fotupa! Koho by to bavilo? Jsem myslel, že hotová, prostě já ne, já musím tu policajní motorku nasednout a musím mě zavřít kvůli tomu. Bože! Tak já to teďka vypnu a zavolám, začnu to, až to dodělám. Nazdar, všichni, jsem zpátky, po dlouhé době, ano. Toto mi jsem dělal 3krát, než jsem to dokončil. Jinak povedlo se mi to, ale mám auto skoro zbýt, takže nesmím ani jedu narazit, než dojedu zpátky do Grove Street. Takže musím jet pomale dál. Pomale nejedu, vždycky jedu rychle. Tohle. To mohlo bolet. Kdybych byl vevnitř, tak to budu určitě, ale nebrzdí. Vždycky zabrzdí, prostě rychle zabrzdí. Paní rychle, taky. Můžu smoukat do jeho domu. Dobře, odvezu smouka do jeho domu. Smoke, velký kouř, big smoke. Což je super, no. Tak. Tak, jsem zpátky, mám tady menší problém. Někdo přišel. Ano, a já jsem tady, lag. Pomale musím dojet jak do toho domečku. Co tomu je? Tak, super, jsme tam. Takže já se zpítám, kolik dobrý. A čekám. Mě nebaví čekat, když to mluví vždycky. Mission complete. Paste. No, vlastně mission complete. Promiň. Máme nás auto, máme skoro mám skoro $1000, tyjo, to jsme boháči, teda dostáváme hodně peněz. Fusrota. Ne, nebudu cvičit. Koho by bavilo cvičit? Ještě tady v GTAčku třeba, nechápu. Tam přijdu, pojďu zajezdit. Činky nezvědám GTAčku určitě. Tady to jdu uložit.
Tak, Johnson House. Trolololo. Jdeme dál. Nahoře jsem byl, máme tam pár věcí nahoře. Ale Mines and AK. Nines, aha, aha. Takže bude přestřelka. Kde je Emmet? Nevím. To si nepamatuju. Pamatujem tak zřídka, ale myslím, že u něho se bude muset střílet. Jo, asi jo. Jo, u něho se bude muset střílet, no. Je tady to ulice. Do flašek. Furt tam ladí. To chci vypnout. Tak, radio off. Asi si sešel češtinu. Tak, jdem střílet, takže. Dobrý. 4, jo. Jako králík. Jaký 4, já myslím vážně přesně. Já jsem trapný. Dobrý, no, vystřelil dobře, kámo. Teď já... zamířit. Kartu tady by to mělo jít. No, co mám dělat teďka? Jo, ale víc tam je, no, dobře, no. Prostě 4. Vidíš, že to vybouchne a stejně střelí furt. Jdem střelit na slepo. No dobrý. Jak se nudí. Use manual aim to shoot the car gas. Teďka mluvil o tom, že jsem strašně dobrý. Jo, strašně dobrý, no. Strašně. Strašně prostřebuji jenom střel, vlastně mám afro a jsem borec. Abych si měl koupit nové oblečení. Že jako takhle v tílku chodit. Má tlustý nohy. Ten dá mává rukama. Drive smoke home. Dobře. Auto naskočilo a zájem závory. Nějakých docích jsme. Teďka udělám drift. Bam bam. Tak jo, ano, jsme tady, jo, konečně. Dobrý, já nebudu čekat. Jo, mám jít do bingo, ale teďka jsem ani přelíst. Get over to bingo. Bingo. Nevím, kudy jedu, ale nějak se musím doblížit. To auto jako má vážně skvělý gumy. Kola. Mám si koupit něco zeleného na sebe, což se hodí vždycky. Tak, a jdeme na to, jsme tady, a tady už jsme tady na tom, dobře. Tak, a teď co si koupím, a máme zrcadlo. Takže, jdeme s hrníkem, torso. Tak, co máš? Jo, dobrý, to se mi líbí. Jo, dobrý, to si nech, kámo. Vypadáš jak borec. Kámo, ty si nech, takovýhle. Budeš sadě zeleným jak nějaký blbec. Tak, joke. Toto by měl být čátek.
Abych si dal černej, ten by se k tomu hodil líp. Nebo modrej. Takový přepatlaný, ale to už neřeším. Tak všecko ne. Jo, přes to afro bych si něco chtěl koupit. Toto... To vypadá docela jako... To vypadá blbě už, ten čátek nechám. Mám nabušený svaly a... Takhle já jdem pryč, jo. Jsme prostě v oblečení jak borci. Neplatím. Jsou peníze. To přežila. A jdu po nás policajti. Takže. Který to jde mu uložit, ne? Po každém saveu se to posune o 6 hodin jako dopředu ten čas, takže až to uložím, tak bude něco kolem 22 hodin. Tak. A je to tady, ukládáme, ano, OK. Už vlastně policajti nejdou po nás, což se hodí, je to super, no. Jdem sem, za svítem. Co budeme dělat teďka? Lak. Takže teď máme jet zase na... Budeme střílet gangstry, no určitě. To jsou masochisti. Přejedu, já tam tím najedu a přejedu je. No tak ne, ještě musím chvíli počkat. Dobře. To co. Tak. Ještě máme dost životu na autě. Tyhle první mise jsou krátký, to se mně nezdá. Ale tím nejedu a vždycky popřejíždím. Mám 2 hvězdičky, super, teď mám jít auto přesprejovat zřejmě. Jo, go to spray shop. Po nás policajti, to bude špatný. Padej, nech mě bejt, bože. Jeď, do nás 2. A to není zátaras někde. Dobrý, jedem. Tak už se policajti stojí a už jsem určitě obchodem, ale nenajdou, nenajdou.
Tak a my jedeme sem, už jsme skoro z Grove Street. Chvilku mu bude řovat mobil, už to je 20 minut. Ještě 5 minut, super. Mi se byla rychlá, to za mě 2 minuty byla hotová. Super, no. No, ale... Sparvím toto. Safenu. Mně se něco stalo? Máme $1200 už. Dobří. Tak. Teďka jdem za Riderem a to taky my se střídáme nějak. Jo, kolem 12. a 20. hodiny, takže jdem ke Sweetovi. Chudák Big Smoke musí chvilku vydržet. Sweetová holka. Takže my se... letadlo letí. Proč po něm jdou zelení? Nějaký divný, ne trochu. Nemám auto. Padej z auta, potřebuje. Musíme jet. Jedem. Sweet umře jinak, jeď. Bože, to nemáme šanci dát. To si dělají srandu, ne? Bože. Není fér toto. Vážně není fér. Tak lehká místo já zase nedal. Já teďka stupnu a zase to dodělám, až to bude. Tak jsem zpátky a nakonec jsem se rozhodl, že udělám tady tu misi u Big Smokea, protože se mi nechtělo čekat až... Teda nechtěl jsem mi teďka dodělávat ta mise, tak dodělám příště. Jede s náma, nejedeme svítadě prostě, a když jsme tam, tak je svítám. Tak jedem za chlapíkem jménem Oglok, jako Glock. Prostě někdo takovej to je. A my se teď máme dostat, měl zřejmě pustit z vězení, jak to pamatuju. A my ho máme odvízt, aby se pomstil někam. Bože. My se vlastně máme odvízt jednomu gangsterovi, kterého mu zavřeli. Promiň. Jo, mám jít někomu jménem Freddy. Pardon. Musíme si pořádně... Nemusíme nic pořádně dělat, prostě k tomu dojedeme. A celou cestu k němu nepromluvím, kdybych se plácal blbosti. Promiň. Toto bylo dobrý, teda jak budu na odboj. Teď nikdo to bylo, kdo se tam vzal. Ona prostě do nás nalaže a pak jsem něco zatočí doleva. A odjede pryč. Už jsme nikdy neviděli. Tak jsme skoro u něj a tady nevím přesně, co tady bude. Vím, že si k němu budou dobývat dom. Asi. Co to mělo být, já jsem jedu a ona mě skočí pod kola. Teď tady je ten Oglok. Citování. A teď jo, máme jít na motorku, jo. My s motorkou máme jet po něm.
Vemu si šipky. Valím. Jsem jinde. O bože. On nám ujel. Pane bože. Tady to se nepamatuju přesně. Jo, tady tudy asi jel. tak se umrtvoli. Jo, tudy. Jedeme. A jsme bez munice. Takže oglokuje to na tobě. Glokuje to na tobě. Bože! Už na nás čeká. Tak teďka už myslím 20 minut určitě. A oni jde v protisměr. Tady myslím, že to projede. Taky. Tady, tudy. Promiňte, že nemluvím, ale jako... To je... cheater. Tak. Hop. To si dělají srandu, ona mu jede. Proč mě to nejde najednou? Vždycky mi tady ta míse šla, ta byla pro mě vždycky jedna nejlehčích takovejch. Prostě policajt nic se nevšímá. On někoho nabral. Monstra. No. Proč mě to nejde? Po tyhle mi si to vypnu. To je prostě killer, on vždycky přejel. Dobrý, tak to vypínám. Tak budu se s váma loučím a čau.